Nemírova studnice. Vnímání v archetypech a nevědomí. Nevědomí je fascinující, čarovně krásné i rozmanitě děsivé. Osvobozující i uhrančivé. To platí jak o osobním nevědomí, tak o nevědomí kolektivním. Uvědomíme-li si totiž některé mechanismy či automatizmy nevědomí, získáme jiný vhled na vnitřní i vnější svět. To pak může mít někdy osvobozující efekt, jindy přímý terapeutický účinek, ovšem záleží na okolnostech. Samotné obsahy nevědomí, jak se mi zdá, se vyjevují z různých důvodů za různými účely, což znamená, že někdy mohou přinášet například příjemné pocity, jindy nepříjemné. To ale asi přímo neříká, zdali jsou tyto obsahy samy o sobě čistě dobré, pozitivní, příjemné a povznášející, nebo naopak čistě zlé, negativní, nepříjemné a dekadentní. Ve svých hlubinách prostě zřejmě jen jsou. Ani dobré, ani špatné. Přesto, nebo právě proto, je dobré věnovat jim pozornost. Připadá mi, že jedním z nejpozoruhodnějších mechanismů je cosi jako postupné přibližování až ztotožňování nějakého skutečného, reálného zážitku s archetypálním příběhem, čili nevědomým obsahem, jež způsobí, že podobnosti mezi realitou a, dejme tomu, mýtem se zvýrazní, rozdíly se naopak potlačí a v konečném důsledku se zážitek přemění, aby lépe seděl na kostře čehosi mnohem staršího, pradávného. Skvělým příkladem mohou být následující úryvky ze známého Eliadeho díla Mýtus o věčném návratu. Vybral jsem ty, jež mi v tomto směru připadají zcela výstižné. Mircea Eliade, významný rumunský religionista, v nich píše toto. Je to dáno tím, že lidová paměť uchovává jen nesnadno individuální události a autentické postavy. Pracuje s odlišnými strukturami. Kategorie místo událostí, archetypy místo historických postav. Historická postava je připodobněna ke svému mytickému vzoru, hrdinovi a podobně, a událost je zařazena do kategorie mytických akcí, boj s netvorem, nepřátelští bratři a podobně. Dále Eliade píše: občas, i když jen velmi zřídka, se některému badateli poštěstí přímo postihnout přeměnu určité události v mýtus. Nedlouho před poslední válkou se rumunskému folkloristovi Konstantinu Brailojovi podařilo zaznamenat v jedné vesnici v Maramureši pozoruhodnou baladu. Jejím námětem byla milostná tragédie. Mladý nápadník byl očarován horskou vílou a ta, puzena žárlivostí, ho několik dní před jeho svatbou svrhla z vysokého útesu. Den na to našli pastevci jeho tělo a klobouk zachycený v koruně stromu. Když odnášeli jeho tělo zpátky do vsi, přišla jim vstříc jeho snoubenka. Spatřila milence mrtvého a spustila pohřební nářek plný mytologických narážek, liturgický text rustikální krásy. Takový je děj balady. V průběhu práce, když zaznamenával co možno nejvíc variant, snažil se folklorista zjistit, v které době se tragédie odehrávala. Vesničané mu sdělili, že je to velmi starý příběh, že k němu došlo už moc dávno. Když však pokračoval v pátrání, dověděl se, že se událost stala ani ne před 40 lety. Nakonec se mu podařilo dokonce vyšetřit, že ona nevěsta dosud žije. Šel ji navštívit a uslyšel celou historii přímo z jejich úst. Byla to zcela všední tragédie. Jednou večer její milenec uklouzl a zřítil se z útesu. Nezemřel na místě. Horalé zaslechli jeho výkřiky, odnesli ho do vesnice a tam zanedlouho zemřel. Na pohřbu snoubenka s jinými vesnickými ženami pronášeli obvyklé rituální nářky bez nejmenší zmínky o horské víle.
A tak navzdory tomu, že hlavní účastnice dosud žila všem na očích, stačilo, aby uplynulo nemnoho let a událost byla připravena o všechnu historickou autentičnost. Přeměněna v legendární příběh. Žárlivá víla, vražda mladého muže, objevení mrtvého těla, nářek bohatý na mytologické motivy, prospěvovaný snoubenkou. Dále pak Eliade uvádí: když folklorista vesničany upozornil na autentickou verzi, odpověděli mu, že stará žena zapomněla, jak se to odehrávalo, že velký zármutek ji téměř připravil o rozum. Jen v mýtu se o tom vypráví pravdivě, reálný příběh byl pro ně už jen sfalšováním pravdy. A krom toho, není snad mýtus pravdivější už tím, že se ze skutečné události vytěží hlubší a bohatší smysl, který odhalí tragičnost osudu? Konec citace. Ovšem ani zdaleka se tento fenomén netýká jen událostí, jejichž přímými svědky se staneme. Podobně je to i s výraznými osobnostmi, přičemž nutně nezáleží na tom, zdali jde o mocné vládce nebo třeba popové zpěváky. Můžeme si všimnout toho, že když nějaká výrazná osobnost, zdali je vnímána pozitivně či negativně, nemusí hrát žádnou roli, zemře, vyrojí se početný roj spekulací o tom, zdali je daná osobnost opravdu po smrti. Podle některých pak ve skutečnosti nezemřela, ale uprchla a žije někde v utajení, v úkrytu, daleké zemi a tak dále. Není nutné zacházet do extrému a tvrdit, že se hypoteticky něco takového nikdy nemohlo stát, ale nelze opomíjet fakt, že se tyto představy vynořují téměř u každé výraznější osobnosti, která se lidem dostane emočně pod kůži. Jak už jsem zmínil, nezáleží, zdali jde o politika, umělce, vojevůdce či filozofa. Výrazná osobnost se v představách některých jedinců, někdy celých skupin, národů či kultur, spojí s nějakým nevědomým obsahem, archetypem, například hrdinou, což vede k jejímu specifickému vnímání. Lidé si zkrátka odmítají připustit, že by jejich hrdina zemřel. V jejich představě někam odešel. Žije, skrývá se, ale možná se i vrátí. Příkladů v historii, té hodně dávné, ale i nedávné, můžeme najít mnoho. Zmíním jeden. Když v bitvě na Moravském poli padl Přemysl Otakar II., král železný a zlatý, nechal jeho nabalzamované tělo Rudolf I. Habsburský, přemožitel českého krále, ve Vídni vystavovat, aby se každý mohl přesvědčit, že tento významný panovník skutečně padl, neboť mnozí tomu věřit odmítali. K tomu připočtěme všechny ty početné legendy o tom, jak někde, až bude třeba, povstane nějaký slavný vojevůdce, aby ochránil své území či svůj lid. Svým způsobem se tyto pověsti často pojí s výraznějšími vojevůdci, takže se dost možná i o větší části z nich tvrdí, že se jednoho dne vrátí, aby zase bojovali. Když toto víme, dává nám to jiný vhled do přírody, do nás samých i do jiných lidí. A máme nad čím přemýšlet.